Já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme další Brawl Talk a na drátě máme 400 tisíc lidí. Pod tímhle s tím streamem je momentálně 400 tisíc lajků a to ještě ani nezačal. Právě jim zamrzl ten čas a zamrzlo jim i to logo. Protože dnešní Brawl Talk se bude točit hlavně kolem novýho brawlera, který by měl být nějaký ledový, měl by to být jakýsi Ice Brawler. Což by bylo docela tematický, protože nejnovější brawlerka, která byla předaná do hry, je Ember, což je naopak zase ohnivá brawlerka. Uděláme to úplně stejně tak jako minule, podívám se na to live a potom si to přetočím a postupně si budu projíždět jednotlivé části, protože samozřejmě na poprvé všechno nepochytím. A už jenom z tohohle loading screenu mám pocit, že nás čeká nějaká nová mapa na základě tamhle z té hory zmražený, která je tamhle nahoře a opět nám zmrazili čas. Bývá posledních 8-7 vteřin na drátě 650 tisíc lidí, věřím, že jich mnohem víc. A jdeme se na to, teda dámy a pánové, podívat. Máme tady Ryana a Dennyho, tak jak je zvykem, to jsem rád. Rád vás vidím, chlapi, čau. Ryan, there's no time for songs because you have Brawl Talk. Let's go. Brawl Talk, jdeme na to. Brawl Pass season 4 is called Holiday Getaway. Holiday Getaway je teda čtvrtá sezóna v Brawl Starsovi. Máme tady novýho brawlera, jmenuje se Lou a je to teda ledový brawler. Jak můžete vidět, tak je tady teda i nová mapa, která je tematická se zimou a blížícíma se Vánocema samozřejmě. A vždycky, jakmile někoho trefíte, tak ho označíte takovým jako znamínkem toho, že je zledovateli. Superabilitka zmrazovala více lidí najednou, udělala takový obrovský kolečko. To zajímavý. Klasicky na 30. místě Brawl Passu. A nezapomeňte si vyzvednout odměny z předchozích sezon, pochopitelně. Nový skin Bellhop Mike, který vypadá naprosto perfektně. King Lou, OK. Lou jako takovej je hrozně oškolej brawler, co? Ten se fakt nepovedl. Sally na ní. Choco Piper. Tak ta vypadala tak dobře. Bude zase světový šampionát, bude se hrát o 1 milion dolarů, což jsou peníze, o kterých se nám tady v Česku ani nezdá, že jo? Oh, hezky. Teďka, když si vytvoříte vaši novou mapu v MacMakeru a publikujete ji, což je teda nová možnost, a bude se hodně líbit, tak je možný, že tu mapu pak bude hrát víc hráčů normálně a třeba se z toho jednoho dne stane fakt jako normální mapa. A hodně upgradeů teda dostane MapMaker. Projeli jsme to docela rychle. Pojďme se na to podívat ještě jednou od začátku. Počkáme, až to skončí, oni to vypnou. Let's go. Vždycky si nějak magor tenhle kluk. Hele, počkáme, až to skončí, až to vypnou. Což bude každou chvíli. Boom, je to pryč. Teďka refreshneme tu stránku. Už to mám teďka lepší pocit jako z normálního klasického YouTube videa. Pojďme se teda pustit hezky od začátku a podíváme se, co nás tady teda dneska skutečně čeká. Máme tady teda comedic brawlera, jak oni ho nazvali Lua, což je teda tenhle ten zvláštní fajdilák, který zamražuje. Nejspíš má určitým způsobem připomínat sněhuláka. Střílí zmrzliny a je to teda takovej sněhulozmrzlinář. Jo, takhle. A vy teda, když střílíte do svého nepřítele ty zmrzliny, tak se mu tam teda načítá takový kolečko. A pokud vy toho vašeho nepřítele budete trefovat víc a víc a trefíte ho třeba 180krát, tak se ten váš nepřítel na pár vteřin zmrazí. Nebo setin, sekund. Asi spíš sekund. Jeho superabilitka je teda to, že hodí nějaký zmrzlej syrup. Takže to samozřejmě zpomalí všechny brawlery, které na ně vlezou. A vy pak máte možnost do ně právě střílet ty další zmrzliny a zmrazit je skutečně na pár vteřin a tím pádem i dozabít. Další zajímavá novinka, která mi úplně unikala, když jsem se na to koukal live, teďka už nemůžete získat chromatic brawlery, aniž byste měli tier 30 v Brawl Passu. Což mě teda docela dost mrzí, protože já jsem byl vždycky ten, který měl obrovský štěstí a toho brawlera odemknul ještě předtím, než ho vlastně získali všichni ostatní z Brawl Pásu a cítil jsem se díky tomu docela hustě, o ten pocit mě teda připravili. Děkuju, kluci. Tenhle ten skin, King Lou, se mi hrozně líbí na jednu stranu, ale na druhou stranu, kámo, co to máš s tím ksichtem? Ten ksicht je fakt odporný, jinak je tenhle ten skin sám o sobě moc hezký. Nový skin Choco Piper se mi úplně šíleně líbí. Z nějakého důvodu mi tenhle ten Piper skin přijde úplně jiný než všechny další Piper skiny a hrozně se mi to líbí, je to hrozně příjemný na oči. Coney Max, děláš si srandu, jo, to je zase teda z té Lime edice, stejně tak jako tady máme toho El Prima, který je z té Lime edice, Karla, který je z Team Lime edice, takový ty cute skiny, který přidali, tak v tom teďka teda pokračujou a jeden z nich je třeba tady Coney Max, který fakt jako vypadá úžasně, rozkošně. True Gold skiny teda teďka vypadají mnohem líp, mnohem více shiny, jak můžete vidět. Už teď z toho mám fakt jako mnohem lepší pocit a jsem rád, že jsem do toho dal tak neskutečně odporný peníze a True Silver skin se teda taky takovýmhle způsobem leskne, takže tomu trošku ten lesk přidal na hodnotě.
Zpátky k Mapmakeru, tady je právě tabulka, jestli chcete skutečně publikovat svoji mapu. Pokud teda v Mapmakeru vytvoříte nějakou mapu, na kterou budete pyšný, chtěli byste, aby si ji zahrálo víc hráčů, tak ji můžete publikovat. A potom, když ji přepošlete svým kámošům, ty opalcujou, jakože ta mapa je fakt super, jakože se jim líbí, tak se ta mapa bude dostávat dál a dál. A kdo ví, třeba je možný, že uděláte jednoho dne mapu, kterou bude hrát několik milionů hráčů po celém světě. A každý den bude Supercell vybírat jednu mapu z komunity, která bude samozřejmě nejlíp hodnocená, a tou bude přidávat mezi klasické mapy, které se právě dostanou k těm několika milionům hráčům. Což mi přijde úžasný, je to skvělý spojení mezi komunitou a developerem jako takovým, a ještě si u toho vyblbnete a budete si moct udělat vlastní mapu, což už tady samozřejmě od toho minulýho Brawl Talku, za mě Mapmaker, skvělá věc. A poslední věc k Mapmakeru. Nově si v něm budete moct taky postavit mapy k Heistu a k Bounty. Tohle je teda k dnešnímu Brawl Talku všechno, za mě se tady trošku kouřilo, protože to chci samozřejmě stihnout, vydat a natočit co nejdřív. Já doufám, že se vám to v mým podání líbilo, doufám, že jste všechno pochopili, že jsem to krásně vysvětlil, přeložil. Pokud jsem něco řekl špatně, rozhodně víte, co máte dělat, dole jsou komentáře, tak to do mě všichni nabomběte. Těšte se na nový merch, který brzo přijde, takže sledujte moje videa, protože to bude ještě dost hustý. Sledujte mě na Instagramu, kam jsem teďka po dlouhý době hodil post, a koukněte se na video, který jsem vydal dneska pár hodin zpátky, protože si myslím, že je taky naprosto skvělý a neměli byste toho misnout. Všechno najdete na kartách nebo v popisku, ode mě to všechno, já se na vás těším zase příště. Mějte se krásně a nazdar.